Takže dobrý den, dámy a pánové, zase video v tom Legolandu, jak jsem prostě, víte kde, jak je ten Halloween, Monsters testka, tak uvidíme, jaký to bude. Zatím tady jsou jen dýně, nějaký plakát, tady to je mluví, no. Samý dýně, i kukuřice trošku zhnilý. Tady jsou nějaký na světě. Třeba to nejsou zhnilý, jo, já nevím, tady to vede někam pryč. Potom vám ukážu zase další video, hezký velký. Když se to kouknete, tak je to fakt velký oproti mě. No je i malý tady jsou. A to je ta stezka. A tady jsou jako ještě takhle. Jo? Takhle. Z lega, všechno je z lega. Nedělám si legraci. Lego umí všechno. Tady ještě někde. Nevím, jestli patří k Monsters testce. Tady křičí děti. No tady to. No. Tak uvidíme se zase příště. Zatím čau. Takhle dělám krátký video, jako omylem to típnu. Tak zatím čau.